Přejeme vám dobré, leč tajemné ráno. Dobré ráno. Já bych se tady viděla, jak jsme vychází z toho. Z té mlhy a tmy. Už jsme zase viděli. A to je nejlepší čas. Na kouzla. Na mistiku, ona to přišla, na legendy. Hrajte! Hudbo, hrej! K nám. Tak kdo asi, se nás nebojí? Tak asi já. Můžu jít s tebou? Tak my půjdeme k vám. Tak my jdeme dva na vás. Jdete dva, dobře. Aby to bylo dva na dva. Dva máme mikrofony, to je fér. Dobré ráno. Dobré ráno. No, tak tomu dort. Jste pěkně, dostanete dort, nebojte se, dostanete dort. Tak Honza, že jo? Jo. Honza. Honza a? Tereza. Tereza. Já mám dneska ten svátek. No. Tereza. No tak ten dort, tady je to úplně. No, to je správně. Ale dáme co o vás napřed. Něco o nás. Takže kapela se jmenuje Eltin. Eltin. Tohle tam. Tohle mi vypadá, jak to je krátká čárka, no. Přesně. A jinak teda fungujeme od roku 2006. A jako se stala se nám jakože dost už od té doby, jakože už jako změnila, tak to jasný. Ale takže teďko jako takhle stabilní a docela, jako myslím, že už funkční se stava. No a ten repertoár? Repertoár bereme, vlastně hrajeme písničky, nebo to skladby od nějakého 13. do 15. století, ten středověký repertoár. Dá se to vlastně najít i v různých rukopisech, které jsou už dneska i digitalizované, dneska už je to všechno možné. Že není tak složitý, už to není až tak, restaurovat i když nějaký, jako vycházíme samozřejmě už z moderních třeba přepisů, transkripcí těch starých rukopisů, ale v podstatě se to dá i jako dohledat, jestli je to správně i jako zkontrolovat si to i v tom starém, už se dneska dá. Snažíme se to dělat co nejvíc opravdu, aby to takhle, mohlo tak znít. Myslíte si to s nějakou mírou pravděpodobnosti, že takhle to znělo tehdy? No, ano, určitě. No už to nikdo nemůže ověřit, tak jo. Tak se 100% to říct nemůžeme, ale ano. No, nahrávky nejsou, tak jsme po. Jako v rádích si tohle moc nehraje, jo. Přesně, no, teda uznejme, to je, a je to škoda. Ale na Hradech Zámcích, když někam jako jedete, tak tam uslyšíte spoustu takové muziky podobné jako my. No a jak je to těžký naučit se takovouhle muziku? Přece jenom jako máte svoje nějaký specifika, ne? Pro moderního asi člověka je to jako trošku si zvyknout na to, že tam vás něco jako brzdí, jo. Vlastně člověk by tam jako harmonický postup víc si dovolil, jako, nebo člověk tam chce dávat tu modernu jinak. A ono to tam jako vlastně sedí, ale pak to právě nezní tak, jak by to třeba mělo znít. A nebo třeba, že jo, taky hodně jako kapel mívá třeba, jako, že si vezme vlastně moderní nástroje, na což to taky jde hrát, ale zase jako už to ne, už to nezní. Tam to není, že to není ono. Ty nástroje mě hodně zajímají. Na ty se musíme dostat tam určitě zase příště. Děláme si takovou prohlídku a každý nám řekne,
Tak flétna ta je asi standardní tamhle. To je v podstatě se nezměnila od těch ale starých. Ale pár kousků tam pár je, pár kousků je velmi blízká. Tam je, tam jsme rádi. Takže to probereme za chvíli. Jo, za chvíli. Moc vám děkujeme. Díky. A ten dort na kraji, co s tím pořád? Ne, já si beru pořádek, protože jde mi vařit lektvar, tak možná se mi bude hodit. Pařád. Neřád. Děkujeme zatím. O quantum solicitor et curis supeditor, dunquor de transmeditor, presens et futura, presens et preteritum, vergunt in interitum, talem habet exitum humana natura, sicquis intelligeret mortem quam sit dura, et finem prospiceret, in timore viveret, voveret et rederet Deos sua iura. Quibus milito, horis in proposito, sunt quod velem subito, aut cras emendari, cras ut corvus crocito, et cras idem aptito, volo sed non querito, assorde mundari, lingua sed non actio, spondet aut pecare, et nec satisfactio, sed dum venit unctio, dum venit compunctio, vix possum salvari. Sympatičtí mladí lidé, kteří se v dobrém slova smyslu zasekli ve 13. až 15. století. To je v pořádku, ne? Ty jsi zdal už? Nedal. Nepočkej, tak kdo jsi dal? Kapela ne, ta hrála. Kdo jste snědku z dortu? My ne. Kdo to byl? Dobře, my jsme si řekli všichni, ale že to bude až po snídani, jo? Takže už na to ale nikdo. Ano, rozumíme si všichni? I do režie to platí. Počkej, jak vypadá? Dobrá, výborně. Dobrá, jo, to půjde. No ještě ho tam ale je tak, dost, ale... Jo, to půjde. Stačilo. Takže od teďka to hlídám. Tak, kapela Eltyn. Eltyni? Když budeme no, může taky. Jako, že můžeme. My jsme si slíbili tamhle s Honzou, že si trošku řekneme, co víc o těch nástrojích, které prostě neznáme. Tak čím začneme, Honzo? Tak který neznáte nejvíc? No tak tady teda musím říct, ano. Že... Ano, tady ta krabice. Podezírala trochu tak. Splákání. No. Tak to je Tereza, ta má dneska svátek. Tak Tereza stála. Jak se na to hraje a co to je? No, jmenuje se to Niněra, anglicky je to hurdy-gurdy mimochodem, což dost vypovídá o tom zvuku, bych tak řekla. Jinak je to vlastně taková řekněme, spojenina. Vlastně tady vám jede to kolo, který roztáčí ty struny, jo, a je to ano, jakoby nekonečný jako klíčec. A tady vlastně mám klaviaturu, takže vlastně jako klavír. Jo, ale vy si tak, takže já si tady mačkám klávesy a jedna struna dobře. Vlastně mi hraje. To vypadalo, že nic nedělá. Ano, už nás podezírali, že to vypadá jako rádio, jakože to tam je schované. No, často si lidi ladí. Myslí, že je to nějaký tranzistorák. Kdo vás na to naučil, protože to asi naučí na kontrolu. Já jsem jako chodila na zušku na klavír, takže pro mě tohle bylo jenom o tom, že se musím naučit
tu synchronizaci rukou trošku jinak, ale jinak to má vlastně princip jakoby klavíru. Jo, banalita. Jo, ale dolaďuje se to teda. Kupu. Ano, ano, ladí se to, protože ne, taky to vždycky úplně jde, ale hudry. Lobí to někdy. Hudry, hudry. Co dál bychom tak, jako vy tady máte ještě tady něco? Tady harfička za váma. Harfa ta je docela známá. Akorát tato je gotická, vždycky se lidi jako diví, že je taková malinká. No. Prostě gotický nebývaly velký. Jako ne všechny harfy musí být ty orchestrální, na který potřebujete nákladák. Tam to zase vypadá jako... Varhánky. Ano, to jsou mini varhánky, jo, to je opravdu, že jakože přenosný varhany, který... A na ty nám zahrajete, nebo to jsou tady jenom jako... Ty jsou tady jenom takový ukázku, protože bychom... Jako hrajou, hrajou, zvučili. A vy jste všechny, nebo jestli vy přímo, ale jsou to vlastně repliky, dá se říct, co nejvěrnější repliky původních nástrojů. Ano. Protože vypadají nově samozřejmě. Dalo by se říct. Co držíte, to je... To je loutna. Loutna. Středověká loutna, jako včetně vlastně i strun se snažíme třeba, jo, protože často se na to tady i kovový, střevové, jako moderní studi, ale v podstatě tohle jsou umělý teda střeva, takže je tam jakoby něco... To je ekologický. To je ekologický. Jako trošku, no tak ono se to hlavně líp ladí teda. Protože, no a pak jsme u té flétny, která má ale teda neskutečný zvuk. A tohle je asi šalmaj. Asi nemůžete cvičit doma na tu flétnu, veďte, sousedi by vás úplně neměli rádi. Nemá mikrofon, slično, ale... Jo, počkej. Já ho mám tady. Jo. Já ho učím na chvilku místo tý flétny. Tím cvičením je to trošku komplikovanější, jo, tady na ty nástroje, ale pořád to ještě není nejhlasitější, co máme. Jo, a jak se tý flétně říká? Tomuhle se říká šalmaj a zajímavostí je, že je to předchůdce dnešního hoboje. Hoboj asi znáte. No, hoboj má ale moc krásný, jinak ten krásný hoboj. Jemnej, tak tohle nemá jen. A tady slečna má jako housle, ale... To je fidula vlastně a fidula, ona se na ní může hrát buď jakože na housle, anebo vlastně styl jako da gamba, jakože na koleni. Jasně. Da gamba se říká na koleni. To je moc dobrý. A da bračo na rameni. Rozumíme. Díky moc. Těšíme se na další skladbu, ještě neodcházíte, jo? Ještě ne. Můžete na kafe. To, když tak, jo? Jo, tam jako víme, že nemáme chodit. Ale teďko ten záběr takhle, jo, to sluníčko, hele. Všimněte si, ta magie, jo? Animo vernali lasciviens. Totus floreo. Iam amore virginali totus adreo. Novus novus amores popereo. Veni domice la cum gaudio. Veni pucra iam pereo.
Takže to nám musíte říct, o čem to bylo. Kde jste byli vtipní, něco jste si tam... Zrovna ta je taková, řekněme, lehtivá. Až... Já jsem si to myslela. Je po desátej už, je. Že... No, je to v pohodě. Tak to byla asi jako... Tak... Takhle lehtivá. Tak po té desátej, no. To se říká, že středověk byl takovej jako konzervativní. Ne, určitě ne. No, ne. Neotevřen, oni se taky dokázali bavit. Právě my se snažíme touhle písničkou dát najevo, že vůbec nebyl a uměl si to i užít pořád. Jo, my jsme vám nerozuměli ani slovo, ale mysleli jsme si. Mimochodem, už to ani nebudeme řešit. Ale to jsme nebyli. Takže víme, že muzikanti to nebyli. Vy jste z Obliga. Ano, vidíme někoho, kdo má bílou pusu od dortu. Takže přátelé, budeme kamarádi, kazit divákům ráno, až dopoledne. To tady zhasneme, tak doufám, že se tam ten dort objeví, ano? Na to bych nesázel. Ne, tady, pojďme za muzikanty. No tak známe to z české kinematografie. Tady si rozeberte. Muzikanti milí. A mimochodem, to by byla latina teda? Hmm. Jo. A dělá vám problémy latina, nebo už jste tak jako zavedení latináři? Latina je právě docela zpěvná, jako dobrá. No, jako zpěvná a dobře se i pamatuje. No, jo? Na to ostatní pamět, jazyky jako... teda aspoň já na to nemám. Co znamená ten název váš, Altin? Toho jsem se bál. Ano, neznamená v podstatě nic. My jsme si to vymysleli čistě marketingově, aby se to dalo najít na internetu. Prostě. Aby se vás lidi ptali. Aby se než... No, taky. A hlavně, aby se to dalo najít, když to jako napíšete, aby vám prostě jako nevyběhla lékárna nebo. A než dáte prostě latinský název, tak... Ono totiž spousta kapel tohohle ražení tady v Čechách, tak mají názvy, já nevím, Turdus Musicus nebo Bacchus a takovýhle. A oni to jsou latinský názvy třeba pro zpěvný ptáky. A tak, takže když to hledáte, tak prostě vyběhne zpěvný ptactvo. Jo, a až někde dole prostě pojali. Vyběhnou... Aby jsme byli tam jediný, no. A my, když zadáte Eltin, tak jedna věc, co vám vyběhne. Nic jiného to není, takže je to jednoduchý. Tak. Dobrý, chytrý. Co posloucháte v rádiu, když jedete, nebo takhle, neptám se na rádio, ale ptám se na muziku. Co posloucháte, když jedete takhle někam hrát? My si zpíváme většinou. To ne. Jo. Ty jo. Lidovky jedeme. Většinou posloucháme. Většinou nám jako tak jako hrábne a jedeme různé improvizované věci. Ticho. Rádio nám v autě nehraje. My teda většinou posloucháme Teresku, protože to většině něco povídá. Jo. A muziku neposloucháme. Stanice Tereza. Tak někdo to dělat musí, no. No jistě, hlásit dopravní situaci, počasí a tak, jako to byste nic nevěděli. To spíš takový příhody. Zažila mimo. Možná ani nechtěj vědět, ale to nevadí. Vím, to řeknete správně. Jenom prosím vás, jo, já ještě, neřekli jsme si všechny nástroje za váma, je takový... No, ano, tyhle ty zvonky, no. Ty jsou moc hezký. To jsou takový hezký, ale já nevím, jestli to bude slyšet. To je krásný, čistý zvuk. To je hezký. Můžete je slyšet, když tak na nějakých našich nahrávkách. Tam jo. Samozřejmě většinou dominantní, když už jsou použitý. A taky bereme v podstatě na koncerty tyhle ty dva nástroje. A vy to, portativ, každý zvonky, máš tě, koncerty. Jste v podstatě multi-instrumentalisté někteří z vás. Já už jsem zůstal u těch drnkacích, taky jsem se pokoušel dřív, ale už jsem to nechal ty dechy lepším a tak, takže... Hele, jde vám to vše moc hezky. Děkujeme, že jste přišli. Altin. Bylo to příjemné, děkujeme. Moc krát děkujeme. Díky. Když napíšete Altin, tak vám vyběhnou jenom oni, to je výhoda. A počkejte na dort, nebo no, dort je pryč vlastně, to asi ne, ale počkejte na tamhle ty staročeské dalamánky. Jdeme teď za nimi. Pavlínko, jsme u tebe a u tvého finiše.